Přeji vám krásný den. Vítejte u otázek z lehátka a neb, co vás možná napadá, ale bojíte se zeptat. Moje jméno je Karolína Růžičková a jsem masérka, poradkyně výživy a zdravého životního stylu a EFT terapeutka. Dnes vám odpovím na otázku, nechci, abyste jela k nám domů, kde lze masáž provést. Tím, že nemám vlastní provozovnu, tak nemohu nabídnout tuto možnost. Jak to lze udělat jinak? Za prvé, zkuste se domluvit s kamarádkou nebo někým známým, u koho by to bylo možné a třeba si užije masáž i s vámi. Za druhé, pokud pracujete v kanceláři nebo máte v práci prostor, tak je možné se domluvit se zaměstnavatelem a ve své pauze si můžete užít také masáž. A za třetí, napište mi do zprávy a zkusíme společně najít řešení, ale s tím, že třeba budete muset někam dojet. Máte nějakou otázku? Zeptejte se v komentáři, velmi ráda vám odpovím. Chcete využít masáže v pohodlí vašeho domova? Napište mi a domluvíme se. Nebo se podívejte na můj web a odkaz naleznete u tohoto videa. Přeji hezký zbytek dne.